Takže ahoj, vítám vás při mém druhém videu. A tohle video je ochutnávka bonbonů. No, je to z naší České republiky, to je samozřejmé. No, já vím, mělo by to být buď z Anglie, z Německa, nebo podobně. Prostě jakoby já budu taková hodná, že budu i natáčet s vámi ochutnávku v naší České republice. No, takže jdeme na to. Já mám takovéto bonbonky, jsou to delfínci. Je to od Joja, to je samozřejmé. A je to jahoda, pomeranč, citron, jabko. Obsah. No, jo, takže žlutí jsou citron, oranžový jsou pomeranč, zelený jabko a červený jahoda. To je obsah. Tak můžeme se přečíst. A víte co, nebo ne. Budeme ještě k tomu potřebovat nějaké ty nůžky, že? Takže já myslím, že můžeme jít rozbalovat. Nechci žádného gumového medvídka před to. Tak to radši na šolku dolů. Tak. Doufám, že to stačí. Ne, nestačí. Já to mám před to. Nebo jsou prostě tupé. Tak, to už je lepší. Takže jdeme tedy ochutnávat. Mňami. Já jsem je totiž vůbec nikdy neměla, ale já si myslím, že prostě jakoby tyto delfínci chutnají jako ostatní bonbony. Gumové samozřejmě. Tak jo, jdeme to zkusit. Tak jak já si vezmeme. Jo, jablečného. Mňam. To je výborné. Mňamy. Jsou fakt dobré. Doporučuji, jsou strašně dobré. Takže to je asi z tohoto videa všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, můžete dát like. Pokud chcete, tak můžete dát i odběr, anebo i napsat nějaký komentář, pokud chcete něco dodat. Tak, tedy mějte se krásně, skládejte básně a čuse!